Jo, na mě jsou uzavřený sásky, na mě jsou uzavřený dole sásky, jako. Asi vždycky najdu nějaké soupeře. A nebo bojuju sám se sebou. Tak ale to taky má zase soupeře, že jo? Hele, svítí nám 4 červený a už to začíná blikat, už to začne. Panděl je tady. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Tak, brýle mám čistý, můžu jet. A jsme zas tam, kde jsme byli, co? Tři minuty do konce jízdy. Pořadí po druhé minutě. Bude Lož, Pavlovič Kubov, Parangová, Hájek Svatopluk. Thank you.
obratil. Konec. Konec. Má obyčku.